Zdravím všechny faninky a fanoušky 3Dčka, vítejte u nového videa, ve kterém se budu věnovat aktualizaci mé ArchiCAD šablony, kterou si můžete stáhnout na mém Patreonu. Od posledního videa, ve kterém jsem mluvil o mé ArchiCAD šabloně, tak proběhlo několik úprav, několik vylepšení, o kterých by jsem se rád v tomto videu zmínil, a zároveň je nově ArchiCAD šablona převedená do ArchiCADu 27. Od posledního videa přibylo spoustu patronů, já moc krát děkuji za podporu a děkuji za podporu i všem ostatním patronům. Na konci tohoto videa opět proběhne kompletní seznam mých aktuálních patronů, takže děkuji moc za podporu a já si myslím, že to nemusím dále prodlužovat a rovnou se můžeme vrhnout do videa a ukázat si, co nového v mé ArchiCAD šabloně můžete objevit. Jdeme na to! Ještě jedna velice důležitá věc na začátku tohoto videa. Vy, když si vlastně stáhnete mou ArchiCAD šablonu, respektive zaplatíte si VIP balíček, tak tomu dostáváte jeden velký benefit a to je podpora zdarma v rámci mé ArchiCAD šablony na mém Discordu, přes který se samozřejmě se mnou propojíte a máte veškerou podporu v rámci ArchiCAD šablony zdarma. Příklad. Budete pracovat na nějakém reálném projektu a v té šabloně je několik věcí automatizovaných, třeba grafický styl automaticky přepisují čáry, ale vy nebudete vědět, jak to funguje. Napíšete mi na mém Discordu, já vám to tam vysvětlím, případně se tam můžeme propojit přes hlasový kanál na sdílecí obrazovku a já vám vlastně prostřednictvím Discordu tento problém v podstatě vysvětlím, jak s tím grafickým stylem, ku příkladu grafickým stylem pracovat, a vy tak budete moci efektivně a úspěšně dokončit svůj projekt. V podstatě je to ten možná nejzásadnější benefit, protože vy, když si zaplatíte ten VIP balíček, stáhnete si ArchiCAD šablonu, pak následně se z toho balíčku odhlásíte, tak i když tu ArchiCAD šablonu máte, tak tu podporu zdarma tímto způsobem ztrácíte. Takže to jsem chtěl říct ještě na začátek tohoto videa. Dole pod videem naleznete odkaz s přístupem na můj Discord. Pokud jste mý patroni, tak samozřejmě tam dostanete automatický přístup do uzavřených kanálů Patreon skupiny. Pokud ne, tak i tak se můžete na můj Discord připojit a tam v otevřeném chatu, ať už v tom textovém kanále nebo v tom hlasovém, můžete komunikovat s ostatníma lidma a ty problémy neřešit jenom se mnou, ale i se zbytkem mé komunity kolem mě. Tak jo, takže to bylo ještě na začátek videa v rámci tady toho zásadního benefitu v rámci mého VIP balíčku na mém Patreonu. Tak jo, jdeme na to, jdem si ukázat první věc, co přibyla vlastně do mé ArchiCAD šablony, a to je v podstatě publikace do IFCčka, konkrétně do BIM platformy, a v podstatě, když si rozklikneme tuto publikaci, tak tady můžeme vidět ten model, který chceme exportovat do toho IFC, samozřejmě tady v rámci toho nastavení, že to chceme skutečně do souboru IFC, a převodník BIM platforma. Ten převodník je nastavený v podstatě zde, určitě znáte z videí od Martina Rosy, spolupráce IFC, IFC převodníky, a ten IFC převodník je nastavený přesně podle manuálu, který si můžete na BIM platformě stáhnout. Schválně mi napište dolů do komentářů pod toto video, kolik z vás, nebo kdo z vás používá BIM platformu, pro co, nač, zač. Vím o tom, že ji používá jako málo lidí. Já ho teďka testuju a můžu vám prozradit, že v rámci teďka připraveného takového dlouhého seriálu s názvem ArchiCAD Projekt, což bude vlastně zpracování projektu od A do Z, tak vám budu ukazovat, jak může být vlastně BIM platforma užitečná. Já tady klasický export do nějakého IFCčka, který bych použil v rámci jako nějakého BIM projektu, nemám, protože vlastně v rámci našich projektů a mý práce převážně exportuju vlastně ten model do BIMixu a pracuju s ním takto. Další vlastně vylepšení, které v rámci jako ArchiCAD šablony vlastně přibylo, ne úplně tak vylepšení, a možná to spíš bude taková jako informace, jak tam můžete zase s nějakým jako nastavením pracovat, a to je nastavení přenosu parametrů. Je totiž hrozně důležitý, když tady vlastně zajdeme si to ukázat, kde se to nastavuje, tak to je úpravy, nastavení prvku, nastavení přenosu parametru, a v podstatě jde i tady o tu zkumavku a o tu injekční stříkačku. Já když nabírám někde nějaký parametry, tak mi to vždycky nabírá celkově ten nástroj, tu konstrukci, ten navolený profil, sandwich, já nevím co, a pak následně přes injekční stříkačku to vkládám. No a všechno záleží na tom, jakou mám vlastně nastavenou výchozí hodnotu tady toho přenosu těch parametrů. Já samozřejmě předtím, než já injekční stříkačkou vpíchnu jako kdyby všechny ty vlastnosti, tak tam mám ještě i možnost si vybrat tady z těch možností, a který ten přenos těch parametrů má být vlastně aplikovaný v tu danou chvíli, v ten daný úkon. Ale s oblíbeným nastavením, o kterým mám mimochodem taky video, tady nahoře určitě v rámci toho videa budete mít očičko na proklik do toho videa, tak je hrozně důležitý mít to výchozí nastavení správně tak,
když já si něco vyberu z oblíbeného nastavení, aby mi to převzalo nejenom ten prvek s těma konstrukcema, ale i to IDčko, klasifikaci, vrstvu a všechno. Abych to pak nemusel dodělávat dodatečně. Předpokládám, že to oblíbené nastavení chcete používat úplně stejně jako já, že já tam mám prostě nastavený úplně všechno a vyberu něco z oblíbeného nastavení a jdu hnedka aplikovat. Což znamená, že si to můžeme ukázat. Já tady jako výchozí hodnotu v šabloně mám nastaveno jako přenos všech parametrů. Prostě cokoliv, co já vlastně naberu, tak chci vlastně přenášet dál. Jednoduchý, nic na tom není. Když já si otevřu paletku okno, dám paletky a oblíbené nastavení, tak já vlastně třeba tady na těch zpevněných plochách, kdy mám ten vlastně ten obrubník, tak já když si vlastně vyberu ten prvek, tak já chci, aby zároveň ten prvek byl správně zaklasifikovaný, jakože to se to jedná o prvek v rámci zpevněné plochy a že tady bude i to IDčko. Když bych neměl navolený vlastně v tom nastavení toho přenosu parametrů, měl bych tam třeba tu možnost nezahrnuje ID a vrstvu, tak by mi to nevybralo vrstvu správnou a samozřejmě ani to IDčko. Dalo by mi tam vrstvu a IDčko naposled navolenou možnost, co jsem v rámci toho nástroje zábradlí jako měl. Doporučuji mít tady toto nastavení a já to v rámci šablony už tam mám přímo zakliknutý. Dalším vylepšením v rámci ArchiCAD šablony bylo přidání do oblíbeného nastavení kvóty sklonu střechy. A to nejenom vlastně pro šikmý střechy ve stupních, ale i v procentech. ArchiCAD totiž umí vypisovat autotext, který se jmenuje u nástroje střecha sklon. No ale vlastně ten parametr, respektive ten autotext, který je vypisován, což si vlastně můžeme tady takhle vlastně ukázat, tak vypisuje sice sklon u nástroje střecha, ale je to ve stupních. Ale já to u plochých střechy potřebuji vypsat třeba v procentech. No a k tomu jsem já musel vytvořit vlastnost. Pak jsem to aplikoval do popisky a tu popisku jsem vložil do oblíbeného nastavení, co se tady můžeme ukázat. A najdeme ju tady vlastně kóty sklonu a když tady vyberu kóta sklonu v procentech třeba jednostranná, nebo můžeme oboustranná, to je v podstatě jedno. Teďka to oblíbené nastavení si zavřu, už ho nepotřebuju. Najdu na nástroj střecha, kliknu a vidím ten sklon v těch procentech. Tady v té popisce vidíte, že toto je vlastně ten autotext, který v podstatě vypisuje tu mnou vytvořenou vlastnost, která to přepočítává. A tady je akorát v rámci toho textu napsaný procenta, takže to na první pohled vypadá, že to vypisuje jednotku v procentech, ale není to tak, vypisuje to jenom to číslo a to procento je tam vlastně přidaný. Je to tady přímo zaaplikovaný v tom projektu. Dalším vylepšením v rámci šablony byla automatická databáze konkrétních poznámek. Já vám to ukážu vlastně tady na výkrese, respektive na půdorysu 1MP. A je to vlastně přesně tahle tabulka poznámky konkrétní. Určitě samozřejmě všichni moc dobře víte, o co se jedná. A v podstatě tady si třeba můžeme všimnout, že tady je nějaká poznámka číslo 3 a ta se vztahuje na nespalnou plochu. No a je to hrozně jednoduchý. Pojďme si ukázat, jak to v zásadě funguje. Já když si označím ten prvek a dostanu se tady do těch ID kategorií a vlastností, tak já tady vlastně v této kategorii 3Dčko poznámky k prvku můžu tu konkrétní poznámku editovat. A nejenom, že tu poznámku můžu editovat tady, když tady dám vlastně takhle 3Xka, tak se mi to vlastně takhle aktualizuje vlastně v té poznámce. Samozřejmě můžu tam i překliknout to číslo té poznámky, což je tato hodnota. Tam si to třeba, jsem se netrefil, 4Ka. A se tady vlastně změní. Ale já to můžu dělat i tady v tabulce, co znamená, nemusím si vždycky překlikávat těm daným prvkám a hledat je po tom projektu, ale můžu tady vlastně mít tu zprávu těch konkrétních poznámek přímo v té tabulce, která je tak vlastně nastavena. A já se tady samozřejmě zase můžu vrátit, že to bude poznámka číslo 3 a v podstatě dám tahle ty xka. Jo, takže já se tady vlastně můžu i díky tady tomuto číslování v podstatě ty poznámky řadit. Já když dám akorát vždycky tady přestavit tabulku, tak se to seřadí podle toho názvu, takže já nad tím můžu mít takovouhle vlastně kontrolu. A když já budu chtít vlastně přidat k nějakému prvku poznámku, tak je to jednoduchý, prostě ta tabulka pozná, že zase nějaký prvek dostal poznámku, tak ji tam vlastně do tabulky vypíše, jinak samozřejmě ty prvky do tabulky nevypisuje. A asi nebudete nikdo z vás dávat jako konkrétní poznámku k nějakému gauču, ale pojďme si to tady ukázat na tom gauču, je to co nejjednodušší. A dáme tady poznámka k prvku vlastní a napíšu tady třeba hezký nový gauč. Tak a bude to poznámka číslo, já nevím, v pořadí to tam bude 4. Tak super. Když se takhle překliknu na poznámky, tak jde vidět, že mi tam ta poznámka přibyla, to znamená, ta automatizace je funkční. Zároveň tady zase můžu klidně i něco dopřipsat. A je to propojený samozřejmě s tím prvkem. Což je hrozně moc důležitý, protože kdykoliv vy budete exportovat tady ten model třeba do BIMixu, tak vám samozřejmě ta poznámka s tím prvkem tam bude chodit a když si v BIMixu na ten prvek kliknete a zobrazíte si informace o tom prvku, tak se vám tam objeví konkrétně tahle položka. Ale ještě vám řeknu, aby se vám ukázala v tom BIMixu,
tak já jsem právě nastavil do exportu toho BIMixu a do tabulky, která právě přebírá ty informace, které se v rámci těch prvků v tom BIMixu mají vypisovat, tak jsem tam tady tu poznámku taky musel jako přidat. Ale pojďme se podívat, že skutečně ty čtyři háčka se mi tady ukázaly. Což je hrozně moc důležitý, že ten prvek to v sobě jako kdyby v rámci toho 3Dčka a celkově toho principu BIM tam má. A já si akorát můžu ještě tady tu poznámku takhle doznačit tady touto popiskou, kterou tady mám vlastně nastavenou. Jo, takže poznámka číslo 4 a jedeme dál. Mám to i na výkrese, aby si toho prostě ti dělníci všimli. Dalším velkým vylepšením byl vlastně výpočet hmotnosti prvku, respektive výpis prvku krovu jak pro dřevo, tak i pro ocel. S tím, že já jsem měl na Discordu dotaz, jak vlastně v podstatě vytvořit tabulku s těma prvkama krovu tak, aby se tam vypisovala i hmotnost těch jednotlivých prvků. Takže když se teďka překlikneme v podstatě na výkres krovu, tak tady přibyly dvě nové tabulky. Jedna tabulka vypisuje prvky krovu jako dřevěný a druhá vypisuje ocel. A mě napadlo to, že by bylo moc fajn, když by se semka vlastně vypisovala v podstatě i ta váha těch jednotlivých prvků. A já jsem tady vlastně vytvořil novou vlastnost, hmotnost prvku, která pracuje s tou objemovou hmotností těch jednotlivých prvků toho krovu. Ať už je to objemová hmotnost dřeva, což je tady nějakých 700 kg na metr krychlový, anebo tady je objemová hmotnost oceli. A v podstatě je to jednoduchý, že jo. Mám v podstatě vlastním profilem vymodelovaný to UPčko, skutečně vlastním profilem, jo, o vlastním profilu mám taky video, tady nahoře dám očíčko, jak si vlastně vytváří vlastní profily, tak tam vlastním profilem je vytvořený ten průřez toho UPčka, ty dvoustovky, a vy ho vlastně ve 3Dčku natáhnete, tím vlastně získá nějaký objem. Takže v té tabulce se bere objem krát objemová hmotnost a je to ta váha. Nebylo to úplně tak jednoduché, aby to skutečně krásně připočítávalo a zároveň, aby vám to právně fungovalo a vypisovalo se to do té tabulky, takže to souvisí i s nějakýma datovýma typama, které tam byly nastavený. Samozřejmě pro vás nesmí chybět praktická ukázka, že skutečně ta tabulka těch výpisů prvků a těch hmotností skutečně funguje a zároveň vám ukážu i na jakým principu to funguje při používání vlastně té šablony. Tak dejme tomu, že chceme tady tu ocel, která je taková určitě jako specifičtější, protože to je vlastně vytvořený vlastním profilem. Celý ten krov je mimochodem jako modelovaný nástrojem Trám. Jo. A já tady potom vytvořím prvek, který bude UPE 205, takže já se vlastně překliknu do půdorysu a vezmu si tady nějaký to vymodelovaný UPEčko v rámci toho krovu. Tak a vezmu tady tohle a jenom to prostě překopíruju a dám tomu nový IDčko UPE 205, dejme tomu, že mi tam přidal tady ten prvek, jo, je tam ukázka, neberte to teďka vůbec jako konstrukčně, a ten prvek mě vlastně přibere do té tabulky, jo, to znamená krásně se tam vypíše. A tady už je vlastně i ta objemová hmotnost. Tady je právě hrozně moc důležitý v rámci tady těch výpisů prvků, aby ty prvky měly v sobě napsanou tu objemovou hmotnost toho materiálu, ze kterého jsou vlastně vytvořený. V tomto případě je to ocel S235, která má vlastně nějakou objemovou hmotnost o velikost těch 7850 km na metr krychlový. A tady se můžeme podívat, že já když tady vlastně přepíšu tu objemovou hmotnost, samozřejmě toto je špatně ta hodnota, tak se mi to vlastně tady celý připočítá ta hmotnost. Jo? Takže tady vidíme nějakých, že to váží 327 kg, to je docela slušná váha. A když to zase vrátíme zpátky na třeba 7850, tak můžeme vidět, že z těch 327 kg se to navýší. Takže 7850. Jo, takže je důležitý vepsat tu objemovou hmotnost do toho prvku, aby ten vzorec vlastně v té tabulce fungoval, a tady se mi to vlastně přepočítá ta tíha. Zároveň ta tabulka získala ještě vylepšení v rámci toho, kolik těch prvků se tam vlastně v rámci toho vyskytuje. Tady každý UPEčko má vlastně svoje ID speciální, ale v podstatě u těch výpisů prvků toho dřeva, tak tam máme nějaký stejný krokvet, jo. A dejme tomu třeba tady to KR01, takže těch krokví je tam 32, jo, takže vlastně i ta tabulka to umožňuje, což vlastně od určitý verze Archicadu si lze tady ty sloupce těma dílčíma hodnotama vlastně takhle nastavovat, a tady v rámci šablony už je to takhle hotový. Takže to je vlastně ještě praktická ukázka samozřejmě, jak to vlastně v té tabulce funguje a že je vlastně potřeba do těch materiálů vypisovat tu konkrétní objemovou hmotnost. Znamená, kdyby jsem si natáhl nějaký jako vlastnosti prvku a z toho ocelového profilu udělal nějakým způsobem nějaký dřevěný profil,
jo, klidně nějaký lepeňák nebo něco takového, tak samozřejmě nesmí zapomenout to, aby když budeme mít natažený ty vlastnosti toho prvku s tou objemovou hmotností těch 7850, alebo je to dřevo, tak je potřeba jít a tomu prvku, jo, ve vlastnostech tam tu objemovku změnit, jinak vám to samozřejmě bude v tom vzorci počítat vlastně s tou objemovkou 7850, jo, ale to si myslím, že vám je všem jasný a že s tím budete umět určitě dobře pracovat. Tak jo, dostali jsme se nakonec tohoto videa, doufám, že se vám aktualizace v rámci mé Archicad šablony i ve verzi 27 líbí. Já se samozřejmě pravidelně budu pokoušet natáčet tyhle videa v souvislosti s těmi aktualizacemi, abyste věděli, co nového tam přibylo a abyste vlastně o nic nepřišli a mohli to hnedka zapracovávat do svých projektů. Zároveň na konci tohoto videa musím strašně moc poděkovat mým patronům. Vaše jména jdou momentálně vidět na obrazovce. Obrovské díky, protože díky vám já se této tvorbě můžu věnovat čím dál více. Od posledního videa vás přibylo opravdu hrozně moc, takže obrovské díky. Zároveň děkuji, že jste se dokoukali až do konce tohoto videa. Pokud se vám toto video líbilo, určitě zanechte like, nějaký komentář, jaký aktualizace by se měl v Archicad šabloně do další aktualizace provést. Namotivovat vás i k tomu, abyste si tuhle Archicad šablonu třeba pořídili, nebo se aspoň inspirovali do své Archicad šablony, co vy byste si tam chtěli přidat, ale akorát nevíte, jak na to. Takže děkuji vám mockrát, samozřejmě určitě budu hrozně moc rád, když budete i toto video sdílet se svými kolegy, kamarády a tak podobně. Mějte se hrozně moc krásně a u další aktualizace Archicadu nebo u nějakého jiného videa, čus. There's dirt on my hands, strong like a tree, there's roots where I stand, oh I've been running from the law.